Ahoj kamarádi, já vás zdravím tady u krátkého videjka. A dneska, jelikož už jsme dlouho nedělali žádný videjko, takové to instruktážní, tak si uděláme video na tlačítka vzorce CN10,5. To mám takový tušení, ale jistý si nejsem, že to jsme ještě netočili. Takže začneme tady na levý straně. Jo, takže tady klasika, jo, páka ruční brzdy, jo, odbrždíno a brždíno. Tadyhle máme tlačítko světel, parkovačky hlavní světla, přední mlhy a osvětlení tabel. To je mi tady úplně k prdu, protože mám tabla LEDkový, takže já to nepotřebuju. Tadyhle je tlačítko ovládání palubního počítače, kde si přepínáte různě, jestli chcete třeba vidět tlak vzduchu, že jo, nebo závady, spotřebu paliva a tak dále, tak dále. Tímhle tím dalším tlačítkem, tak tím se ovládá palubní počítač taktéž, ale ten vám jenom ukazuje kontrolu tlaku pneumatik. No, můžeme se každopádně podívat, jestli to tam bude vidět. Tak, to vám ukáže tuhle tu informaci. No, teď nemáme osvětlení do salonu, malý a velký. Osvětlení k šoférovi, nad židli, taky dvoupolohový, malý, velký. No a klasika, sdružený ovladač, směrových světel, houkačky, jo, dálkový světla, světelná houkačka. No a jdeme na druhou stranu. Teď nemáme zase ovladač stěračů a tempomatu. A ostřikovačů samozřejmě. A tadyhle dole máme nouzák, varbliky, tohle to je bateriák, tohle to je odtahový ventilátor, neboli odvlhčovač, jak já tomu říkám, a zvyšování výšky vozidla, foukání na měchy a knilink na klápění auta. Tak a jdeme vejš. Takže tady máme tlačítko kasičky v tomhle autě. Přední dveře, zadní dveře, a tady to bývalo neobsazený, ale tady v tomhle vozidle je teď hlášení zastávek na tomhle tlačítku. Tady je páka retardéru, tlačítko nožního retardéru, předvolba, to je, když si chcete třeba otevřít zadní dveře, ale třeba je zima, že jo, tak si zmáčknete předvolbu, dojdete si k zadním dveřím, no a kočárkem, tlačítkem nebo vozejkem si to otevřete. Tadyhle je ovládání náporových klapek. Vyhřejvání okna, jestli chcete málo nebo hodně, aby vám to foukalo na okno. Tadyhle je topení, jestli chcete topit nebo větrat, prostě štelujete si tady teplotu vody v topení. Topení pod šoféra, pod prdel, vyhřejvání zrcadel, vyhřejvání oken a dveří. Což je úžasná věc, hlavně v zimě, když se vám to zapotí, tak opravdu zmáčknete tenhle ten čudlík a ty dveře se vám odmlží, jo. Prostě superová věc. No a tohle toto je úplně úžasná bomba. Hlavně v zimě, vyhřívání židle, šoféra. A to je prostě pecka. Tohle je ventilátor pod palubní deskou, ten je taky dobrý. Tadyhle máme klasický ventilátor, taky dvouplohovej, malý, velký. Topení do salonu. Malý, velký, no a pufík a oběhovka. No a tady samozřejmě štelování zrcátek, tachograf, že jo, rádio, tak to ani popisovat nemusím, to je takový starý šunt, ale zatím hraje, takže dobrý. No a to by bylo asi tak slačítek všecko, no. Tak krátký videjko jsme splnili a zas někdy. Čus, bus, bambus.